Já se jmenuji Petr Pelčák a spolu s mým kamarádem Ivanem Reimanem z Berlína jsme architekty domu, na jehož střeše teď stojíme, což je Zick-Zack Haus ve Strojnické nebo Bubenské ulici. Protože Strojnická ulice vlastně byla takovou poloulicí, protože neměla druhou stranu a uprostřed ní byl násep z železniční tratí. Ten dům vlastně tu ulici vytváří, proto vlastně řada segmentů, které takhle klapou kolem v oblouku toho viaduktu, to, že uprostřed té ulice je železniční trať, vlastně ta dynamika té tratě je zase jeden z motivů architektury toho domu. Stejně jak je to klapot těch vysouvaných arkýřů z balkony, které hledí západní směrem na Stromovku. Ta vysouvání těch lodží a přes roh oken obytných pokojů přináší to, že vlastně většina těch bytů, co v tom uličním průčelí, hledí do té Stromovky. Motiv toho domu je ten, že vlastně vytváří protějšek té frontě z 20. 30. let a že vlastně spojuje ty dvě průčelí to zbytku toho existujícího bloku. Dá se dům je to, že to je blok, že to je vlastně zcela je to vlastně hold té klasické blokové zástavbě té městské mřížce, co je nadčasové, ale co je vlastně tady jako ne tak jako vídané, je vlastně ta plasticita toho domu. Možná to není detail, ale možná si tady nevšimnete hnedka na první pohled jednoho prvku, který je vlastně vnitřek toho domu, že ten dům má velmi velkorysou schodišťovou halu světlou, posvětlenou ze shora přímým světlem, takže nepůsobí stísněně, ale působí vlastně velkoryse a myslím, že to pomůže vytvořit jakousi komunitu nájemníků. Tak by bylo krásné, kdyby byli překvapeni, jak je tady ticho, protože vedle té dráhy každý čeká hluk a člověk je velmi překvapen na ten viadukt, ten je postaven se všemi moderními prvky, které snižují hluk železniční tratě a opravdu já jsem byl velmi překvapen, když tady projel vlak a já jsem netušil, že tady vlak projel. Že ten dům má vlastně trvalou kvalitu, ty věci, že jsou z kvalitních materiálů, takže nepotřebuje žádnou složitou údržbu, takže bude přirozeně kvalitně stárnout a vlastně bude tak, jak vypadá teď, tak věřím, že bude vypadat i za 100 let.